Mlýnek by se měl správně čistit vždy, když měníte druh kávy, aby její chuť nebyla ovlivněna kávou, kterou jste měli v mlýnku předtím. Nebo se také doporučuje každých 14 dní až jednou za měsíc, podle toho, jak často kávovar používáte. Než začnete čistit mlýnek, kávovar odpojte z elektrické sítě a jednoduchým pohybem vyndejte držák páky. Zásobník mlýnku demontujete jednoduchým pootočením. Vyčistíte ho přiloženým štětečkem. Samotný mlýnek vyndáme z těla kávovaru tak, že jej pootočíme doprava na nejhrubším letí, poté stiskneme tuto malou pojistku a ještě kousíček pootočíme. Opět jej vyčistíte přiloženým štětečkem, případně profouknete. Nikdy mlýnek nemíte vodou ani v myčce. Zpátky mlýnek dostanete úplně stejným způsobem, jenomže obráceným. Tak. A je tam. A mlýnek je připravený k přípravě další vynikající kávy.